Takže hrámy portál 2 kooperativ mod, na pětej cikty a v druhé mapě. Ty tu máš zastat na libor? Nevím. Šup. Ale ne. Dobré. Dobré, dáme takto a takto. Můžeš? Můžeš znovu. Znovu. Stačí tohle. Ještě daj. To stačí. Nepotřebuješ tolik. No teraz daj znova. Teraz moc se nejde na druhou už. Stačí trochu na to. Dobré, můžeš jíst. Teraz mi šlápni. Šuka, jo. Čekaj, toto dáme preč, aby jsme... Aby som neslápol zle. To pustím. To by bolo typické. No, poď. No, no. Dostal jsem nějaký achievement. Ty? Mhm. Jaký? Nevím, tady zachytilo. Čo? Jak jsem skočil a dělal to bez tak nebyl nic kone. Mhm.